ale za okamžik bude odstartován a bylo odstartováno. Cena mílařů mírně na místě startu zaváhal Chemik s žokem Františkem Vávrou a ztratil zhruba 3 délky. Jinak jeho stájoví kolegové, respektive ve stejných barvách stáje Lokotrans, Hello Hobby a Dixon v čele dostihu, dále Petit Arkansas, následuje Prince Orpen a ještě tam Vaka Laura v popředí Invent Spirit, dále potom Lewis Mistral, na začátku druhé poloviny Bright Sun a pole uzavírá v tuto chvíli Sign of the Zodiac. V čele dostihu je v tuto chvíli Hello Hobby a zvnějšku Vaka Laura. Koně točí do prostoru cílové roviny Hello Hobby, Vaka Laura, Invent Spirit, je tam Petit Arkansas a Lewis Mistral, dále potom následuje Prince Orpen a Bright Sun zvnějšku, pole uzavírá Chemik, který ztratil na místě startu Vaka Laura, 200 metrů před cílem se ujímá vedení a Hello Hobby na druhém místě, souboj o třetí pozici, pravděpodobně Bright Sun půjde na třetí místo, Sign of the Zodiac má také pěkný závěr a stihne možná lepší umístění, nakonec Vaka Laura první, Bright Sun na druhém místě třetí, Hello Hobby dále Sign of the Zodiac a Petit Arkansas následovali